Ahoj, vítejte u dnešního dílu, v této epizodě se podíváme na velice známou společnost McDonald's. Jedna akcie se v současné době prodává za cenu 237 dolarů na Newyorské burze, s tím, že tržní kapitalizace podniků je 176 miliard a společnost také vyplácí dividendu ve výši 5 dolarů a 16 centů na akci. Při té současné ceně to dělá dividendový výnos lehce přes 2%. 2,18. Podnik patří do sektoru Consumer Discretionary zboží cyklické spotřeby, jsou to restaurace, a zaměstnává 200 tisíc zaměstnanců. Založen byl v roce 1940 a své sídlo má v Chicagu v USA. Oficiální webová stránka společnosti je corporate.mcdonalds.com. Kdo byste hledal společnost tady na mapě indexu S&P 500 na webu finvis.com, tak je potřeba jít tady do toho sektoru Consumer Discretionary, který je tady označovaný jako Consumer Cyclical. A tady jsou potom restaurace a ticker symbol MCD je McDonald's. Je tu vedle společnosti jako třeba Starbucks nebo Yum Brands. Pojďme se nejprve podívat, co vlastně dělají, jakým způsobem podnikají, abychom to trošku pochopili. Totiž společnost McDonald's provozuje síť restaurací rychlého občerstvení. Částečně ty restaurace provozuje sama, ale z velké většiny jsou ty restaurace pod takzvanou francízou. Ty se potom nachází ve 119 zemích světa. Ke konci roku 2020 těch restaurací bylo 39 198 z toho potom 93% je provozováno pod tou frančízou, zhruba 36 500 restaurací. Zbylých 7% restaurací provozuje McDonald's sám. Co je to ta frančíza? To si tady musíme říct, to je velmi důležité. Frančíza je takový model, kdy vy jako fyzická osoba jste vlastně provozovatelem té samotné restaurace McDonald's. A je plně ve vaší režii a za to vám ještě k tomu McDonald's poskytne uh, tu svoji obchodní značku McDonald's, že ji můžete používat různý marketing a také know-how. No a vy tam normálně podnikáte, prodáváte ten fast food, generujete tržby a ten McDonald's si potom z těch tržeb bere nějaký podíl. To je vlastně ta franšíza. Pokud bych to měl hodně zjednodušit, tak vám McDonald's poskytne prostory, nemovitost, to své logo a vy tam potom podnikáte a jste v podstatě nájemníkem. Dále se tu píše, že vlastně tržby společnosti jsou tvořeny z těch restaurací, které si McDonald's provozuje sám a potom z poplatků nebo z nějakých těch smluvních kontraktů od těch francízantů. Tyto frančízové smlouvy potom bývají na dlouhou dobu, ta smlouva se podepisuje na 20 let. Já jsem našel tuhle tu šikovnou internetovou stránku, kde ty podmínky té franšízy McDonaldu mají vypsané. Tady v České republice těchto provozoven franšízových je celkem 105. A tady potom máme vypsány ty parametry té franšízy. Pojďme si to třeba projet. Tady na začátku máme nejprve podporu pro franchisanty, co pro vás ten McDonald's udělá. On vám k tomu dá nejprve nějaké školení, trénink, jak celou tu restauraci provozovat. To trvá zhruba 10 až 12 měsíců. Dále vám k tomu kdykoliv poskytne nějaké poradenství, manažerské, finanční, marketingovou podporu a tak dále. K tomu, abyste se naučili dobře, jak to tam všechno funguje a jak se to provozuje, tak vás McDonald's pošle na tzv. Hamburger University. Ano, to existuje, to si nevymýšlím, oni tady sami to mají v tom svém ročním reportu. Tato univerzita má celkem 8 kampusů po celém světě a poskytuje trénink buď těm jednotlivým zaměstnancům, ale hlavně těm francízantům. Dále tu máme informace o samotné investici do té restaurace. Ty investice bývají ve výši 19 až 25 milionů korun, s tím, že váš kapitál by tam měl být ve výši 40 K tomu je potřeba ještě složit kauci 15 000 dolarů a vstupní poplatek 45 000 dolarů a potom budete muset platit tzv. poplatek royalties průběžný 5 marketingový poplatek 5 až 6 a nájemné ve výši 14 až 20 procent. Pravděpodobně to bude asi stržeb. Další požadavky jsou, že francízantem může být pouze fyzická osoba, tedy podnikání na živnostenský list. Právnická být nesmí. Francízová smlouva se uzavírá na 20 let nebo v návaznosti na délku nájemní smlouvy. McDonald's potom provádí výběr lokality a investuje do nemovitosti, kterou následně pronajímá francízantovi. Takže vy si neurčíte, kde bude ta restaurace, to vám určí McDonald's. A ten většinou jde po velice frekventovaných místech ve velkých městech. Přidělení restaurace franchisantovi je plně v kompetenci McDonald's, takže když vás někam pošle, tak vy tam prostě musíte jít. A franchisant na vlastní náklady pořizuje veškeré vybavení restaurace. Od vás se potom očekává, že budete mít nějaké manažerské schopnosti, budete schopni řídit ty zaměstnance tam, budete mít obchodní myšlení, finanční gramotnost a celkově zvládat ten provoz restaurace. Dále, že zvládnete ten trénink na té Hamburger univerzitě a budete mít také vlastní dostatečně velký finanční kapitál. Předpokládám tedy, že jste z toho ten business model pochopili, prostě ten McDonald's koupí nějakou tu nemovitost, šoupne si tam nějakého toho svého franchisanta, kterého si nejprve vyškolí, aby dodržoval standard toho loga McDonald's a ten franchisant tam se svým kapitálem potom podniká. A McDonald's si z toho nakonec bere nějaké to procento. Tady jsou potom některé informace o zasobovacím řetězci, oni ty samotné restaurace potom odebírají potraviny od místních dodavatelů, a tam se samozřejmě hledí na kvalitu a standard. Částečně se o tom zmiňují tady na svém českém webu. Tady říkají, že kvalita je u nás na prvním místě, maso v našich burgerech je 100% hovězí umleté přední, dále všechna vejce, která používáme k přípravě snídaní, jsou od slepic na podestilce, jsme ekologicky odpovědnou firmou a tak dále a tak dále. Nemůžete si tedy vybrat dodavatele, kterého chcete, prostě je potřeba, aby to splňovalo nějaké ty standardy, které si určilo samotný McDonald's. Dále se tady mluví o těch jejich produktech, které jsou většinou uniformní, hamburgery, cheeseburgery, Big Mac, hranolky, nějaké kuřecí saláty, McWraps. dále potom nějaké dezerty, které mají svoje vlastní nápoje, kavárna, kafe a tak dále. Ale v rámci celé země koule to není úplně všude stejné, máte různé geografické variace podle toho, kde se zrovna nacházíte. Někde se prostě nejedí krávy, někde se nejedí prasata, takže očekávejte, že když budete cestovat, může se to meny nějakým způsobem lišit. A potom tu máte některé produkty, které bývají například časově omezené a jsou součástí reklamy třeba na nějaký film. A vy už asi tušíte, kam tím mířím. Zmiňují se tu o konkurenci, která je opravdu obrovská pro ten McDonald's, ať už to jsou nejrůznější globální fast foodové řetězce, tak tu máte i některé ty místní, dále obyčejné restaurace a například to může být i stánek s parkem v rohlíku. K tomu, abyste uspěli, musíte brát v potaz cenu vašich produktů, umístění restaurace, servis, jakou zkušenost tam s tím má ten zákazník, dále, jestli to menu má dostatek produktů a jestli se to mění, a také kvalita těch potravin. Mají tu také vypsanou svoji strategii do budoucna ohledně růstu. Mají to rozděleno podle třech písmenek MCD jako McDonald's. Na prvním místě je marketing, reklama to je jasné, dále commit to the core, tedy závazek k poskytování té služby, tedy jednoduše prodávat jídlo, dělat to, co už dávno dělají. Ale potom je tady double down on 3D, tedy hlavně se tady snaží poskytovat digitální služby typu digital, delivery a drive-thru. Tedy abyste měli nějakou aplikaci, kde si naklikáte na mobilním telefonu, co chcete za jídlo. A buď vám ho dovezou, anebo si ho sami vyzvednete u nějakého drive-thru okénka, u té restaurace, jak to je tam z toho auta, jak vystrčíte tu ruku a oni vám podají ten pitlík. Tak to je ono. Takže hlavně se tady chtějí zaměřit na to digitální objednávání toho jídla. Ještě bych tu měl některá čísla, co se týká počtu restaurací. V roce 2020 jich otevřeli 970 a 640 jich zavřeli. V roce 2019, tedy rok předtím, jich otevřeli 1200 a zavřeli 390. A ten důvod, proč jich otevřeli tak méně v roce 2020, je jasný, je to COVID-19. A většina těch zavřených restaurací potom byla v USA, v obchodňácích Walmart, kde byl menší provoz a menší prodeje. Celkový počet restaurací dohromady potom máme v této tabulce pod tím, která nám ukazuje, že to rok od roku roste. V roce 2018 jich bylo 37 800, letos tedy v roce 2020 jich je 39 198. Předpokládám, že tento rok se otevře další množství a bude jich možná ještě více. Jdeme dále, máme tu rizika podnikání té společnosti, některá jsou zase obecná jako COVID-19. Ale třeba tady máme například poškození té reputace značky McDonald's. Dalším rizikem je třeba to, že nedostatečně odhadnou potřeby zákazníka ohledně ceny, reklamy a tak dále. Takže to může mít dopad na jejich biznis. Případně investice do nějakých digitálních technologií nemusí přinést požadované výsledky a také je tu samozřejmě velká konkurence, na všech trzích v rámci celého světa. Dalším rizikem je měřítko jejich podnikání. Pokud podnikáte globálně ve více než 100 zemích světa, potom se potýkáte s problémy v rámci každé země, ať už to jsou právní, regulatorní, ekonomické nebo třeba kulturní. Další je tady třeba narušení zásobovacího řetězce a s tím zvýšené náklady a snížené tržby. Dále bych tady měl jedno specifické riziko. A to jsou ti francízanti, protože oni v rámci toho svého podnikání mají také některá svá rizika, problémy, které musí řešit, takže pokud by to mělo dopad na ně, bude to mít i dopad na společnost McDonald's. Zmiňují se tady také o tom, že spravují dost velké portfolio nemovitostí, takže i ty provozní výsledky by mohly mít špatný dopad, pokud by se jim to nedařilo dělat pořádně. Nakonec bychom tu měli různá právní a regulatorní rizika, změny daňových zákonů, změny celkových ekonomických podmínek, změny cen komodit nebo třeba snížení kreditního ratingu a tak dále. Vrátíme se zpět na web Seeking Alpha, pojďme se podívat na finanční čísla, jako první tady mám Income Statement. A na prvním řádku máme tržby. A hned tady vidíme klesající trend, což vůbec není dobré, v roce 2016 24,6 miliardy, teďka v roce 2020 je to nějakých 19 miliard. A ten pokles už trvá delší dobu. To se můžeme podívat tady na webu Morningstar. Tady v roce 2013-2014 se to pohybovalo ještě kolem 27-28 miliard, ale od té doby to jenom klesá. A je to pokles téměř o 30 za nějakých posledních 8 let. Pokud bychom se ale podívali tady na provozní zisk, tak ten nám v minulých letech rostl 7,8 miliardy až na 9 miliard v roce 2019. Tady ten rok 2020 teďka jakoby vypustíme, je stejně ovlivněný covidem. Ale je tady vidět růst. Takže jak je možné, že nám tržby klesají, ale roste nám provozní zisk? Ono je to jednoduché, když nějakým způsobem zefektivníte svoji výrobu nebo poskytování služeb, tak je potom možné i třeba s nízkými tržbami dosáhnout vyššího provozního zisku. Zase, když si tady přepnu na Morningstar, tady vidíme provozní zisk a tady je provozní marže. A nejlépe je to vidět na té marži. Tady vidíme, že se pohybuje kolem 30%, ale tady od těch dalších let, od roku 2016, nám už potom roste na současných nějakých 40%. Jak to potom vypadá s čistým ziskem net income? Ten nám meziročně roste, tady to bylo 47 miliardy v roce 2016, v roce 2019 před covidem 6 miliard. Ale u toho čistého zisku to není úplně tak jednoznačné, to se na tom potom podíváme. Přejdeme teďka dál, máme tady balance sheet, rozvahu a podíváme se, jak to vypadá s jejich celkovými závazky. A total liabilities. Tady je údaj 58 miliard dolarů. Když se podíváte na ten graf, tak jim to v posledních letech zatraceně narostlo. To samé u dlouhodobého dluhu, long-term debt, 34 miliard, zase v minulých letech dost podstatně roste. Tohle z toho tady je samozřejmě špatně, nevím jestli se do toho nějakým způsobem projevuje amortizace, když mají tolik budov, jestli to třeba nesnižuje tady ten celkový majetek uh, více než v reálu to je, protože budovy mají samozřejmě větší hodnotu a ta jim v čase roste. Nevím, jestli je to součástí tady té rozvahy. Uh, Dobrá. Pojďme si teďka spočítat asi poměr dlouhodobého dluhu vůči EBITDA. Vezmu tedy toto číslo od toho odečtu hotovostní pozici a ten výsledek potom vydělím tady EBITDOU, zisk před úroky s daněním odpisy amortizací. A abych to očistil od COVID-19, tak vezmu tady ten údaj z roku 2019 ve výši 10,5 miliardy a vyjde mi poměr 3. My hledáme číslo 3 a méně, takže tady hlen to samozřejmě je akorát na té vrchní hranici. Pokud bychom brali údaj z roku 2020, tak je to vyšší než ty tři. McDonald's potom pro ten svůj dlouhodobý dluh dostal od Standard Poor's kreditní rating BBB, a od Moody's BAA1. Takže z tohoto hlediska je to stále docela dobré. Ten jejich dluh tedy není žádná sranda. Je tu něco, co by se nám mohlo líbit, no možná potom tady na tom spodním řádku v těch dodatečných informacích najdeme total common shares outstanding, celkový počet akcí. A tady vidíte, že nám meziročně klesá, což je dobré, protože provádí zpětný odkup. Jenomže těm zkušenějším z vás už může něco docvaknout. Je to jednoduché, oni si prostě půjčují peníze a z těch půjčených peněz potom provádí zpětný odkup svých akcí. A tohle je zrovna ten nejhorší případ, jaký může být. A to tady probíhá v těch posledních letech u McDonalda. Čím méně akcí té společnosti je, tím více potom připadá zisku na tu jednotlivou akci a zisk na akci earnings per share roste. To samé potom platí o dividendě. Čím méně akcí máte, tím více peněz potom připadá na výplatu dividendy k té jednotlivé akci. A vyplácená dividenda na akci také roste. Tohle to se potom hodně líbí investorům a Wall Streetu, když tam ten zisk na akci meziročně skakuje a ještě když provádí ten zpětný odkup, tedy odkupují zpět svoje akcie za jakoukoliv cenu. McDonald's neřeší, jestli je ohodnocená výhodně nebo jestli je předražená, on to prostě skupuje, protože si na to bere půjčku. A v dlouhodobém horizontu tak akcie roste. A Často je to způsobeno tím, že prostě někteří ti manažeři mají různé bonusy z toho, že roste zisk na akci. No a když vám klesají tržby, tak získat větší zisk na akci není úplně jednoduché, takže se to musí trošičku ošetřit nějakým takovým kreativním finančním inženýrstvím. No a to je, že provádíte zpětný odkup akcí. Tím pádem jich je méně a čím méně akcí, tím více zisku na jednotlivou akci a on potom roste. A vy, když překonáte nějakou metu, tak jako manažer dostanete za to solidní milionové odměny. Tímto bychom tedy měli jednoduše vysvětlený ten důvod, proč je tam tak velké zadlužení a proč je tam negativní vlastní kapitál. Do třetice bychom tady měli výkaz cash flow. Pojďme se podívat, kolik generují hotovosti na řádku Cash from Operations, provozní cash flow. Tady vidíte, že v minulých letech to rostlo, což je dobré, v roce 2019 je to 8 miliard. Teď je tu menší pokles, kvůli COVID-19, ale myslím si, že brzy se to vrátí na ty úrovně roku 2019. Ještě bych tu měl doplňující řádek volné cashflow na akci. Zajímá mě to z toho důvodu, abych potom viděl, jestli je dividenda pokryta z volného cash flow. No a tím, že těch akcí mají poměrně málo a to cash flow je dost vysoké tak ty hodnoty tady jsou docela dobré. Tady kolem 7 dolarů v roce 2019 letos to bude asi také podobné. K tomu cash flow bych tady měl ještě tuto tabulku z toho jejich ročního reportu. Tady jsou zpětné odkupy akcí a dividendy pro ty poslední tři roky. Tady máme celkový počet akcí, ten nám klesá, tady máme dividendu na akci, ta nám roste, tady máme kolik zaplatili za ten zpětný odkup akcí a tady kolik vyplatili na dividendách dohromady. Tady třeba v tom roce 2019 vidíme, že to byla částka 8,5 miliardy dohromady. Dividendy plus zpětný odkup. Když se podíváte na cash flow toho roku 2019, tak tady máme částku 8,1 miliardy provozní cash flow. A tady potom oni vyplatili celkem 8,5 miliardy. Je to víc. Takže kde na to vzali? No samozřejmě si museli vzít půjčku. Jo, takže abyste to viděli proč si tedy půjčují ty prachy a kam to mizí. Je to do toho zpětného odkupu akcí. Pokud by ho zrušili, tak samozřejmě dividenda, ta je bez problémů, ta bude z toho volného cashflow pokrytá no problém. Máme tu záložku dividendy. Vyplácená dividenda na akci 5 16 dolarů 16 centů. Pokud by mě zajímal výplatní poměr z volného cashflow, tak řekněme, že to volné cash flow mají tedy 7 dolarů a dělalo by to výplatní poměr Payout ratio kolem 74%. To, co tady mají oni, těch 60% payout ratio, to je potom brané z čistého zisku. Tam víme, jakým způsobem je to upraveno. Tak, dále tu máme růst dividendy. Dividendu zvyšují pravidelně 12 let v kuse s tím, že průměrný roční přídůstek je necelých 8%, 7,78%, což je dost dobré. Tak to potom vypadá graf dividendové historie. On je tady zkrácen zase jenom do roku 2009, ale ta historie je delší. Ta společnost 44 let v kuse pravidelně zvyšuje svoji dividendu, takže je to dividendový aristokrat. Akorát tady v těchto letech 2000 až 2007 tu dividendu vypláceli jednou ročně, annual, a potom se zase vrátili k tomu kvartálnímu modelu od roku 2008, až do současnosti ta dividenda neustále roste. V minulých letech se dividenda většinou prodávala s 3% dividendovým výnosem, nicméně teďka v posledních letech, jak cena akcia roste, tak nám ten dividendový výnos klesá na současných 2,2%. Teď tu máme odhady analytiků pro zisk na akcí a tržby pro další 3 roky. Letos se čeká, že ty tržby by mohly být o 16% vyšší, tedy že by se to mohlo vrátit na ty předcovidové úrovně a potom v dalších letech by to mohlo být kolem 5 až 6 meziročně. U zisku na akci letos se čeká, že bude o 42 vyšší zase návrat před COVID a v dalších letech by ten zisk na akci mohl růst meziročně 10 To je podle mě dost dobré číslo. Pravděpodobně jsou hodně optimističtí a berou tam ty zpětné odkupy akcí. Já si myslím, že to tak žhavé nebude. Ještě tu zmíním tabulku profitability, ziskovost, hrubá marže 51%, provozní marže 38%, čistá marže 26%. Tady potom bývá ještě nějaké procento na řádku return on equity, rentabilita vlastního kapitálu, ale protože oni mají negativní, záporný vlastní kapitál, tak tady není nic. Dobrá, přejdeme teďka do tabulky, pokusíme se určit vnitřní hodnotu akcie na základě earnings per share, zisku na akci a discounted cash flow. Zase požadovaný roční výnos je 10%. Pro ten earnings per share do té tabulky jsem zvolil údaj 7,84 dolarů, je to zisk na akci z roku 2019, ty předcovidové úrovně. Tady potom počítám s 10% růstem zisku na akci mezročně u toho nejlepšího scénáře, který je založený na těch odhadech analytiků. Tady, tady vidíte, že v roce 2021 by to už mohlo být 8,63 dolarů, což tady vlastně odpovídá, to je stejná částka. No a počítám s tím, že jim to teda poroste 10% mezročně a potom to zpomalí na 6% a to celé přijde terminal multiple price earnings 20. Hodnota price to earnings pro příští rok je tu uvedená 27, což mi přijde zatraceně hodně pro síť rychlého občerstvení. A ani ten růst prostě tomu neodpovídá, jo, 10%, podle mě je to šíleně moc, abych za to dával 27 price to earnings, těch 20 si myslím, že je tady naprosto optimálních. A dále tu máme scénář normální, tam očekávám, že jim to poroste 8% meziročně, zpomalení na 6% při terminal typu 18 a nejhorší možný scénář meziroční růst kolem 6% při terminal typu 15. Tady z toho mi to potom všeho dává výslednou vnitřní hodnotu 172 dolarů na akci. Pokud bych šel jenom po tom nejlepším optimistickém scénáři, tak je to 197 dolarů. Teď bych tu měl výpočet podle discounted cash flow. Tady počítám s tím, že jim volné cash flow poroste meziročně kolem 6%. Po pěti letech tu mám nastavenou perpetuitu 2%. Vnitřní hodnota mi vyšla 113 dolarů na akci. Pokud bychom odečetli ten dlouhodobý dluh, který je dost velký, tak mi to vyjde na 70 dolarů. Současná cena za jednu akci na burze 236 až 237 dolarů, když to porovnáme s tím, co nám vyšlo, tak je akcie předražená a neodpovídá tomu ani ten nejlepší možný scénář. Podle discounted cash flow, když byste nakoupili akcie teďka, za ty současné hodnoty můžete očekávat zhruba 6% roční zhodnocení, což je dost bída. Řešení je tady jednoduché, dáme si společnost McDonald's na watchlist a budeme čekat, až přijde nějaká korekce abychom potom mohli nakoupit za mnohem lepší hodnoty. Nebo pokud společnost McDonald's nechcete řešit, tak se prostě podívat po něčem jiném. Vždycky něco najdete. Dobrá, pojďme to teď nějakým způsobem schrnout. Máme tady McDonalda, jednu z nejznámějších obchodních značek na světě, síť restaurací rychlého občerstvení. Vynikající historie, vyplácené dividendy, dividendový aristokrat a také velmi zajímavý business model toho franchizování. My tady v podstatě můžeme říci, že ten McDonald's je také částečně i realitní společností, protože oni veškeré ty budovy, kde jsou ty provozovny, ty restaurace vlastní. Takže tohle z toho svým způsobem také může pomoci a je to docela dobrá investice. Finanční čísla McDonalda jsou dosti rozporuplná. Za prvé máme tam meziročně klesající tržby, což není dobré. Naopak rostovím provozní zisky, to je z toho důvodu, že jsou prostě v tom efektivnější, v tom svém provozu. Čistý zisk, ten je hnaný nahoru v poslední době dosti těmi zpětnými odkupy akcí a to je také problém, protože jsou financovány dluhem a ten dluh není zrovna malý. Provozní cash flow to je potom v pořádku a dividenda je z něj také bezpečně pokryta. V blízké budoucnosti se může stát jedna věc a myslím si, že je hodně pravděpodobná, že Fed bude muset zvýšit úrokové sazby, protože už prostě nebude moci ututlávat inflaci a schovávat ji za to, že je transitory, tedy dočasná. Pro McDonalda to znamená jediné, on na těch úrocích, které má, bude muset platit větší částky, tím pádem mu zbyde méně peněz pro nějaký svůj další rozvoj a růst. A půjčit si na to nemůže, protože už má napůjčováno. Program zpětného odkupu akcí pravděpodobně zaříznou, s tím už bych tak nějak počítal, bral bych to jako jistotu, už nebude tak jednoduché zvyšovat earnings per share, jako to šlo v minulosti. A místo akcionáře se teďka budou muset zaměřit na věřitele a začít snižovat zadlužení. A vůbec bych se nedívil tomu, kdyby se cena akcí McDonalda na burze po zvýšení úrokových sazeb propadla o nějakých 30, klidně i 40 Pro mě je to velice jednoduché, já si McDonalda vožím na svůj watchlist top společností a budu čekat, až dojde k té korekci. A potom se rozhodnu, jestli je ta korekce dostatečná a pokud ano, tak ty akcie nakoupím. Já si tady udělám ještě jednu rychlou vsuvku, než na to zapomenu. Tohle je docela důležité, možná, že nám to dost pomůže. Tady mám ten jejich roční report a tady mají selected financial data, vybraná finanční data. A tady je hodně zajímavý, tady ten poslední řádek. Franchised sales, franchisové tržby. Tady. Toto není žádný oficiální údaj finanční toho McDonalda, je to jenom doplňující informace pro nás, abychom si udělali lepší představu, O tom finančním zdraví těch francízantů té celé základny. My víme, že ten McDonald's provozuje pouze 7% restaurací z 93 patří pod ty francízy. Pro nás je tady ale důležitý hlavně ten trend, kdy vidíme, že nám to meziročně roste, ty tržby francízantů, tady je zase menší pokles kvůli COVID-19, ale to je jasné. A je to v protikladu s těmi tržbami společnosti McDonald's. Ty víme, že nám v poslední době klesají. Ale tohle je docela dobrá informace, kterou tady uvádí, abyste prostě viděli, že to dlouhodobě asi udržitelné bude bez problému. Jo? Ale tohle je něco, co vám nikde na webu jen tak asi neukážou v nějakých článcích nebo videích na YouTube. Myslím si, že je potřeba se občas ponořit do těch dokumentů a tam jsou věci, které najdete jenom pouze a tady. Jenom jsem vám chtěl tuto informaci sdělit, abych na ní náhodou nezapomněl. Dobrá, já si myslím, že pro dnešek by to bylo takhle všechno. Na McDonald's jsem se chtěl podrobněji podívat již nějakou dobu. Naštěstí tam přišel požadavek člena Discord serveru, takže se mi to takhle dobře sešlo. Tím pádem tady to máme všechno pro dnešek vyřízeno. Dobrá, děkuji vám za pozornost, za váš zájem při sledování dnešního videa. Dejte také like, odběr kanálu, sdílejte s kamarády. A již brzy se uvidíme u další epizody. Zítra je myslím 15., takže tady bude pravidelná série. Vždycky v půlce měsíce skoukneme, jak se daří portfoliu, případně doplníme nějaké informace, pokud se dělo něco zajímavého. Mějte se hezky a zítra nashledanou. Na závěr bych chtěl upozornit, že všechna videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Zde máte některé možnosti, jak finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu. Podrobnější informace najdete vždy dole v popiscích videa. Jakýkoliv dotaz můžete směřovat na mou e-mailovou adresu, taktéž v popiscích videa. Děkuji za pozornost a uvidíme se u dalších dílů. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství!